Zdravím všechny parny, kteří se dívají na mé kanál, tady vás Vimlára, vítejte u další epizody z hry Wolfenstein Blood Order. Jsme v nějakém městečku, Wolfburg, teda jak to psali oni. A nevím úplně, co to tady bude dít. Boathouse, dobře, to je sice hezký, ale nevím, k čemu nám to bude. Ještě mě napadlo, že my jsme minulý díl, tak jsme dostali nějaký perk. Jo, životy. Rough skin, pipe head explosions, helmet, ale overcharge armor. Pěkný increase maximum armor. Using MG curry. Oh, můžeme mít ten. To je hezký. Increase amount of grenades. Dobrý, něco tam prostě je a tak moc to asi řešit nebudu. A hele. Můj žebřík. Ale bylo divný, kamaráde. To nevypadá, že by tady někdo byl. Což je dobře. Musím říct, dvě rány, dvě smrti je hezký skóre. Já tam nevidím. Takže asi nic. Tam chodí blbec. Ale tam lenci. Eagle Eye. Cože? Co to je? Eagle Eye, Silent Commander Kills. Show markers in the world for collectibles. Takže, a tohle znamená collectible, asi. Nevím. A tam je velký hovado. Ale když máme komendry už zabitý, je to asi v pohodě. Dobrý, tak jsem furt tajný. Jasně. To je pohoda. Ještě mi řekněte, že je tady ještě někdo a to by mě dostalo asi úplně. Tady nic. Tam tudy jsme přišli. Tak se jdem podívat sem. Tak. Pozbíráme, co můžem, jako vždycky. Počkám, tohle se dá, že jo, zničit. OK, jsem to zničil trošku jinou pistolkou, než jsem asi úplně chtěl. Máme všechno, my máme všechno, tady je papír. Jo, takže takhle oni se ukazujou. Kde je ten machine gun? Jo. Vezmou mi i tu radost toho machine gunu. Mrmli. To
Nevypadá dost divně, ale nic. Ale. Je dobrý, jak to ukazuje, ale. To se mně líbí. Můžeš tam, prosím. Ty vole. Neumíme přelít zábradlí, že jo, protože jsme postříleli asi milion lidí, jo, tak dobrý. Ale furt se mi to tady nelíbí teda. Ale jestli jde sem, tak je to v pohodě. Jestli jde sem, teda. Dobrý. Nevím ani jestli jako to bylo správně nebo špatně. Žádnýho komandera tady nevidím. Takže možná i správně. O, tam je blbeček velký. Ježiš. Tamhle. Dobrý, jde do hajzlu. Ten... Hodně moc upad. To je správně. Hele. Já nevím, jestli tady někdo chodí. Někdo jsem vzal. Nazi Peaks. Jistě, protože Nazi Peaks. Can't hear you, Kessler. Lots of static. Aha, pump house. Signální. Co je tohleto za debilovinu? Nejci tohle velkýho. Jo, nejci. On bude zlobit. Ale chlast. Prázdno. Počkat. Jo, to byly ty dveře. Kterým okně může být? By mě dosti zajímalo. A tamhle se něco problikává. Tamhle se moc nepomůže. Hele, tamhle. Ten je daleko moc.
Tento velký kluk tak už má baterku na sobě. Takže může chodit bez drátu. Dva? Oni tu jsou dva. No tak to mám radost. Puf. Tady zlato. Proč spadne? Tamhle je machine gun. To rád vidím, ovšem. Dokonce možná až moc rád. Jinak vypadá, že je to tady vymlácený. A teď komplet. Takže... musíme hopnout na machine gun. Strašně, strašně si ho vzít. A moc si ho vzít, samozřejmě. Halo. No tak ty, ty umíš skákat teda. Ty vole. Ne, neumím. Je fakt hroznej houpač. Nevidíš mě. Když to jdeme postupně, tak se to dá všechno. Byl tam nějaký šmicer nebo něco takového napsaného. Ale mně se líbí hodně, hodně se mi líbí, že můžeme jít tady dovnitř. Kde je úplný prd? Tak to se mně hodně líbí, ano. Takže budeme se zase tady nahoru. Hopapa, machine gunne. Ale snažím se tím fakt hodně zabíjet, ale... bohužel zjevně. Dobře. Zvládli jsme to, jsme tajný jako myšky. Wolfbook Square, výborně. Challenge, jo. Tak na ty se vám vykvanknu. Jsem rád, že to dávám takhle nějak. Vypomně ještě jako challenge. Hele, kolo. Nemůžeme, to je škoda. To by byla super hra, kdybychom mohli jet na kole. To je zase ten žebrák, jak jsme mu dali na polívku. Ne, tak s ním nic tentokrát nejde. Jo, Tak spát nebudem, bol, už se jinak si zahrát nemusíme. Agent 2. Tak uvidíme, co nás bude čekat.
Open the gate to the side of the building. There's a key underneath a large rock. Use the basement window. Děkuju. No. Aha, on je tady. Dobře. No co, že bude líp skovaný, teda byl takhle hned obvyusně. Dobře, ježišmarja. Byla spíš dost náhoda, že jsem ty kolekty byly tak nějak našel. I když jich zas tak moc není, teda co jsme našli. Pippa, your agent. Co? It's Nurse Inga now. Rest your feet for a moment. Have some tea and biscuits. Tak. Note from Pippa. Jo, tak tady to není zas tak moc. So this is where they transferred you. Yeah, 6 months now. Haven't seen you since the London HQ party. Oh, that was a riot. Wesley spilled beer all over my Bristol's. Clumsy twit. I tried to save him, Pippa. I know. I'm sorry. This is not the time for maudlin stories. Who's this at now? I know what you're after, Blasco. Blasco? The man in my bed over there is one of Helga's Nazi flunkies. Before he took a little nap, I loosened his tongue. The folder you're searching for is located in Helga's room at the Wolfberg Tavern. Výborně. Well, apparently, she's quite the wine connoisseur. Pose as a waiter, and maybe you can get close to her. But for God's sake, put some bloody clothes on first. You mean nemáme? There's a shirt in the chest over there. Mm-hmm. Do leave your guns. The tavern staff don't carry fire. Oh. Safe for you. Fucking Nazis. And people just follow these Bergs like brainless ghouls. Maybe they deserve nothing better. To vážně se budeme dívat, no tak tam strká všechno. OK. These hinges are rusted. Come help me with this, Blasco. Ani prdot, odevři to, dělej, já se tady nebudu s tebou vůbec pachnit. Chápeš to, že já jsem tady hlavní hrdina a ty po mně chceš, abych odevíral nějaký dveře tady? Hop. Hope them hinges don't rust till I get back. $20,000 mil pod mořem. Tady momentálně pod kanálem, teda. No, v kanálu respektive. Vzali jsme si trubku. To se divím, že jsme si vzali trubku, teda jako. Tady se mi to nelíbí. Je to moc ticho. Ale pejsek. Ale pejsku. Promiň, musím. Promiň. Je to na hovno. Teda špatný, já jsem nechtěl to říct, když ono vzhledem k tomu, na co se tady díváme, tak je to asi úplně jedno. Nic. Taky ne. Tam nejdu, tady jsou pejsci. Pejsci. Teda živí pejsci. Znamenají problém. A to já fakt nechci. Ejle. Verboten. Oh.
Děkuji, záchod, helma, moc pěkné, moc pěkné. Vezmem si nůž, ne, to asi nebude vypadat tak divně. Jo, potřebujeme zástěru a tác. Jo, máme zástěru a máme tác. Takže klid. Ty fane. Máš tam dost mu. Chci pohodě? Note from Officer Albert. Do prčic. Genug jetzt von diesem Quatsch, Helga. Generalstrasse will Ergebnisse sehen. Und bisher ist mit ihren Fortschritten nicht zufrieden. Ach, halten Sie doch die Schnauze. Schicken Sie ihn weg, damit wir unser Gespräch fortsetzen können. Ach, Schreiner, verdammt nochmal, jetzt lassen Sie mich doch erstmal meinen Wein genießen. Generalstrasse will Ergebnisse sehen, Ich bring Sie zur Ausgrabung, da werden Sie schon sehen. Warten Sie. Fuck. Bevor Sie gehen, Ober, müssen Sie meinen Wein probieren. Setzen Sie sich. Ist es, Loschko? Wie heißen Sie? Franz. Franz? Mein Cousin ist auch so. Anna. Fasziniert Sie das, Franz? Als Kind habe ich meine eigenen Karten gezeichnet und im Wald bei uns zu Hause nach Schätzen gegraben. Der Viborni. No. So konnte ich allein sein. Ja, cože? Klepat prstama. Ich war Monate ans Bett gefesselt, hatte schreckliche Träume. Und dann starb mein Bein ab. Habe ich deswegen geheult? Aber natürlich. Ist ja normal. Ježiš, ty to mají divně přeložený. Ich habe nie aufgegeben. Ich habe mein Schicksal in die Hand genommen. Mají to fakt divný. Haben Sie Ihr Schicksal in der Hand? Momentálně ne. Nur zu. Probieren Sie den Wein für mich. Dobro. Und? Köstlich. Sie haben einen interessanten Akzent. Wo ist der? Köstlich. Das ist der erbärmlichste Wein, den ich je getrunken habe. Der ist sauer, um Gottes Willen. Do pito, vole. Trinken Sie aus. Riecht es sofort. Wie feuchter Keller. Muffig. Ein Hauch von Rosine. Und doch Geschmack. Süß wie Portwein. Ein Rotwein sollte nicht nach Port schmecken. Sowas würde ich nicht mal meinem ärgsten Feind vorsetzen. Helga! Rozbila jsi to, Seberta? Saberta? Warum verschwenden Sie Ihre Zeit mit diesem Banausen? Because, my dear incompetent Schreiner, he's not a waiter. He's a spy. Oh! You think I would be impressed by your atrocious German? Now give me the folder, Franz. Behalten Sie ihn im Auge. Was ist los, Eberhard? Wir haben
On má jenom půlku brejlí? Co? Eberhard, unternehmen Sie nichts, bis ich bei Ihnen bin, verstanden? Fassen Sie nichts an, hören Sie, ich bin gleich... Dal jsem E. A loading. Jsem čekal, že se něco bude dít. Ono se loaduje. No to skončilo dřív, než to mělo, podle mě. Ach jo. Chapter 6, ruiny. No a nevím, co se stalo. Najednou tady hoří. Proč tady najednou hoří? Proč? Proč tady jenom spíme? Kessler, can you hear me? Helga's gone. Took the folder with her. I'm coming back to the boathouse. No. Sorry. Tak, tady máte zase nějaký keci. Hele. No co bude? Tak tady byla první stránka. Jako teďkonc máme jenom pipu. Dobře, mám z toho radost. Tady hoří. Všude všechno. Nějaký. Zlato. Co? Jako... Víme, že to takhle bylo ve Wolfensteinu. Ale tady jsem si říkal... Že to asi nebude. Jsem byl dost naivní, koukám. Nope, nech mě bej. Aha, to je vše... A, zlato. Tam jsou nějaký ještě blbci. Ty vado, Oni tu nemají ani zbraně. Záchod, hala, tady. Buďte hodní. Kessler, come in. You read? No, jsou všichni skoro mrtví. A ty se ptáš, jestli je tady Kessler, jo? Ten je rád, že bydlí, podle mě. Jsem někde nevzal nejspíš mapu. Nejspíš. Ho! Má hodně armoru. Já se nic najdem spodem. Co to tady je? To je nějaký divný, smrdí to. Dělej, rychle! On ji jako zabil. Pipo, ty jsi umřela, neumírej. Je tady spousty věcí. Jedna celkem zatím. A tady jsou naše věci, to je ta truhla. OK. Promiň, Pipko. Do prčic. Tak nečekal jsem, že zombíci budou po mně ještě střílet. Myslel jsem, že zombíkům bude úplně v klidu jako stačit pození.
Ale evidentně ne. Tak a teď lékačky začínají. Ale zatím jako takhle dobrý. Ha, hele. Proč to dělaj? To je vůl. Jak slítul. No ale tam tudy se asi nedostal. Ale ten pes mě zase vyděsil teda. Ne, když jsem o tobě věděl. Tak hlavně je, že jsou chytrý. A granáty. Jeli, postel. Čekám psa. Ty vole, to jsou hovada. Proč to, nedělejte to lekavý. She's digging up something beneath the church ruins. Must have been what caused this shitstorm. What's your location? I don't know. Some kind of workshop close to the old town. On my way, Kessler. Vzali jsme to trošku rychleji. Ty vado, pofrníci. Těch zombíků. Co to bylo? Tohle dost jde. Jako přišlo mi to celkem v pohodě. Naštěstí na ně nemusíme plencat aspoň tolik munice. Když se teda budu trefovat samozřejmě. Papír? Ne. Hele. Raketen. Výborně. Máme raketen. Tak já tady asi teda vezmu. Tu handgunu. No jistě. Nová bambit koň. Hned ji můžem vyzkoušet. Ty jsi celý jaj. I když si nejsem jistý, jestli se u zombíků vyplatí to dělat jako potichu, jestli vůbec.
Look at that. It's raining Nazis. Co to do prčic je? Proč jako lítaj ze zepelinu možná skáčou? Prásk. Pifink, pifink. Tam se nedá jít, ale něco tam bliká. Zlato. Jako tady do nekonečna budou padat. Asi jo. OK. Koukám jenom. Tak zeppelínek. To trošku schytal. Nečum. To nemá smysl, ono z nich stejně nic není. Nepřeskočím, jo. Jsi takový idiot, že tě nepřeskočím. Ne, do vody jsem nechtěl, já nevím, kde jsem. Tamhle je žebřík. A tamhle je díra. Třeba já si vezmu na ní trubku. Protože to je jedna rána. A neplincám nic. Tough skin! Fire! Dělali jsme asi nějaký tough skin, jo. Tohle, perks, pipe head explosions. Hell loss from melee attacks. Takže to bylo jasný, že dostaneme tady. No, oni chodí do nekonečna. Necháme si trubku. S tou trubkou by to mohlo být tak akorát. Se dozdivím. Já to tady ještě nic, všechno nesežralo. Machine gun, bohužel. Ale tady jsou věci. Tak a jdeme tady. Bylo tady zlato. Jsem si ho vzal. Aha, tak tady. Lezem. Vpravo, vlevo. Já vůbec nevím. Třeba tudy. Moment, se podívám na mapku, jestli něco. Ne. Tady bylo zlato. Třeba bude i tady. Asi ne, počkat, tamhle je něco. Ha? Bylo. Tak jdem tudy, když jsme tady. Aha. Tak někde bejt musím.
Ty vado, kolik vás tu je? Jak to, že oni se mění? Ale jenom některý. Nebo mi to tak aspoň přijde. No. Tohle dá se vážně mimo mě. A víš, že já když se pozici. Hlídej si pozici, jo? Hlavně, to je základ podnikání. Máme 100 už zase, aha. Tak je fakt, že to máme na easy, takže. No projdem to ještě tady. Byly nějaký díly, hele, hele. Oh. Tudy. Nic. Bathhouse. To musím tím prolíst. Got broke, I reckon. I killed one of them. Did you see that, Mr. BJ? Good on you, kid. Did you have a kamarádku? I have been here before. The week after Weihnachten. My friend, she made me sneak in here so we could look for the bathhouse ghosts. The heating was off because of the bombs. And there were ice in the pool. Moment, takhle jen co bys tam... Si to mohli přečíst. And I remember laughing and breathing and being afraid someone would catch us and take me away from her. Můžeme jít? Ne. Whatever would happen to me, I would find a way back to her. You can't go by yourself. Not with them monsters out there. If I do not go, I might as well let the monsters rip my insides out. Ta-da. Můžeme jít už? I will go up through that hole and you will help me. I know you will, Mr. BJ. Tak si běž nějakou dírou. Ach jo. Listen, I can come with you. No, silly soldier man. You will stop Helga. I will be careful. Ty zastavíš Helgu, já budu opatrná. Jsi v pohodě? O? Blbečku. Cože? Tady máte tohle. Kam se sunul? Nic, takže musel zemřít, protože se měnil v nějakého přiblblýho zombíka. Což jsme samozřejmě všichni hrozně moc rádi. A ono to vypadá, že kdybychom šli druhou stranou, takže bychom zachránili Kesslera, ale Aneta by zemřela. Šuf. Hmm.
Exit level. Dobře, takže dáme exit level. Já vám moc krát děkuji za to, že jste zhlédli tuhle epizodu, doufám, že se vám líbila. Podívejte se do popisku videa, má tam odkazy, které by vás mohly zajímat. No a to bude nejspíš už doopravdy všechno. Chapter 7, staré město, uvidíme, jak moc dobře to bude vypadat. Hustý. Dobrý, tak jo, takže uvidíme se v další epizodě Wolfenstein Blood Order, moc se mi to líbí, takže budeme pokračovat, i když jsem trošku lama, ale to snad nevadí. Takže se mějte moc hezky, zdraví vás Fimlára a čau, čau!